Dnešní pohádka z kouzelné školky se jmenuje Jak František vyhrál jenom tmu. Venku bylo mrazivo a Františkovi se z tepla kouzelné školky nechtělo. Budeme hrát domácí hry? Navrhl Jitce. Jitka souhlasila, protože je hravá a směje se i při člověče nezlob se, když musí sama sobě vyhodit figurku. A právě tuhle hru František na stole rozložil. Házím první, rozhodl, ne zrovna podle pravidel a hodil dvojku. Jitce padla šestka a po ní pětka, takže s nasazenou figurkou poskočila o pět políček. Druhým hodem padla Františkovi jednička a Jitce znovu šestka. Nehraju, zamračil se František, nebaví mě to, lepší je domino. Hráli tedy domino. Ale nedohráli, když to vypadalo, že František prohraje, odstrčil dominové kostičky na kraj stolu. Chci hrát karty. Jitka karty rozdala, ale když v nich skřítek našel černého Petra, odhodil je na stůl. Zahrajeme si radši zelenou louku. Tohle už Jitku přestávalo bavit. Tolik her začali, ale žádnou nedokončili. A František se pořád jenom mračil a naštvaně brblal. To byla ohromná zábava, ani zelenou louku nedohráli. Když měla Jitka v ruce poslední kartu, řekl František. Nebudeme hledat karty, lepší je hledat jeden druhého. Chceš hrát na schovávanou? Zeptala se Jitka. Jo, ty pikoluješ a já se schovávám, že mě nikdy nenajdeš, nafoukl se František. Ať má co chce, napadlo Jitku při pikolování. Uvidíme, jak se mu to bude líbit. Vždyť já ho v té jeho mrzoucké náladě vlastně ani najít nechci. Dopočítala dosta, zavolala už jdu, prošla kouzelnou školku sem a tam, ale nesnažila se skřítka hledat. František tiše ležel v pouzdru na housle, které si hráli na druhém konci školky s flétničkou. Poslouchal Jitčiny kroky a radoval se, že ho Jitka nemůže najít. Ale pak se kroky vzdálily a nebyly slyšet. František ležel v houslové skrýši hodinu, dvě, tři. Ležet tak dlouho ve tmě není nic zábavného, tma v něm radost výhry rychle rozpouštěla. Kde jsi byla? Spustil na Jitku, když se v kouzelné školce konečně objevila. Hledala jsem tě, řekla Jitka. Kyně, na výstavě mluvících papoušků, na veletrhu hraček. Bylo to hezké. Odpoledne, i když jsem tě nenašla a ty jsi vyhrál, usmála se. O tohle všechno jsem přišel jen proto, že jsem chtěl tak paličatě vyhrát, povzdechl si František. Z vítězství se už ani trošku neradoval. A když si Jitka jen tak mimo děk začala zpívat novou houkačku, chvíli poslouchal a nakonec zpíval s ní. Při hraní her se to stává, že se pořád nevyhrává a proto, kdo chce hrát, musí umět prohrávat. I když neprohrává rád, je to tak, sám už víš, že šestku vždycky nehodíš. A to je konec dnešního čtení.